Dámy a páničci, chlapci a holčičky, čau čau ahoj, já vás vítám u dalšího dílu na hru Call of Duty 4 Modern Warfare a hnedka takhle ze začátku vás poprosím, abyste hodili obrovský palec nahoru na video, potom video sdíleli samozřejmě i komentovali a pokud chcete sledovat moji tvorbu, můžete klidně dát odběr, za což budu strašně moc rád a také je nově pod videem můj Instagram, takže hoďte mi tam follow a jdeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili. Už to nebudeme dál zdržovat. Okidoki, takže my tady letíme ve vrtulníčku, zahrajeme za tentokrát za seržanta Paula Jacksona. A já si to stlumím, já jsem si to moc zesílil. A teď neslyším skoro vůbec svůj hlas, takže tak. Takže nás to teda tady vede někam. Já radši nebudu moc střílet, nebudu moc tady plýtvat municí. Protože za chvíli by nás měli vysadit, což doufám, že nás za chvíli vysadí. Tak jo. Protože už se mi tady nechce letět tak moc dlouho. Tady nás vysadí. OK, tak jo. Tak jdem no. Ne, to mi nezaděláš, ne. Tady no je tudy no. Tak jo, otevírejte. Jo, teď jsem tady trefil svýho. To nevadí, ale vůbec. Tady někde něco furt tady hlásá. Nechce, aby to hlásalo, ticho. Co to tady hlásá, pane bože? Za blbost. Oh. Tak, flashbenčík. Okidoki. Výborně. Oh! Ježiši. Pane bože. To není zas až tak úplně sranda. Cože? Teď jsem ho zabil. Tak ještě jednou. Tak jo. Ježiši. Musíme být trošku opatrnější. Dobrý, výborně. Jo. Co to tady dělám, pane bože? Hu. Tak. G. Tak, OK, tady vezmeme zase ten. Pěkně deníček. A jdeme pokračovat. Tak, je. Yeah.
Málo HP, málo HP. Tak jo. Si přebioru postupovat. Co mám jako druhou zbraň? Tady tuhle pistolku, OK. Tak! Výborně. OK. Já ještě mrknu, jestli tady není někde počítaček a jdeme nahoru teda. Jestli mi se vůbec nepamatuju, ale vůbec. Tak jsme tady vyčistili jeden barák. Zatím nudo, i když jsem teda už jednou chcípl, tak hoďte mě do nějaké větší akcičky trošku. Do nějaké trošku jako fakt, chápeme se, jo? No, to je on, čo. Oh. Já se zajdu schovat sem, tady. To je přesně přestřelka, jak má býti. Tak. Je. Yeah. Jo, je. Tak toto je už ovšem velká dřina. To už není jenom taková srandička. Konečně se dostáváme někam do... Sakra, ne, já se dám kam schovat. Já se nemám kam schovat! Sem se schovám. Tady to všude vybuchuje, umři. Pane bože. To je horší jak hororovka, umři, ve! Tak jo. Jak o mě vijou. Já tady se úplně tak plížím úplně jak ninja. A oni normálně hned vyjou, kde jsem, hned se po mně otáčí. Ale dobrý, jde nám to zatím dobře. Musím zaklepat. Tak. O, sakra. Nu! Já moc otevřený prostor. Tak, výborně. Tak, tady si tak hajneme krásně. Výborně. Tak, tady si tak pro... Já se schovám tady k... Výborně. Šel tudy? Jo! Odsouvat, pryč. Granát. Ježiš. Ten můj. Kriste bože! Už být tohle já, tak už jsem mrtvej. Já nemůžu utíct! Oni nás obklíčili ze všech stran! Ze všech stran!
Ne, zase odsud. Umři. Tak jo. Nevadí. Oh, C. Tak. Nic, hodíme tam taky granát, jo? Hop. Ježiši, granát! Ne, blbá zítka, pane bože! OK. Umři. Boom. OK, jdeme. Bože. Tak. Ne, padl nám kamarád, tady nás cíplo, jo. Uteč. Já schovám tady pěkně. Tak. Oh, sakra. Ha. To jsem se teďka někam dostal. Výborně. Místo se pistolky si vezmu tohle 100. Přepnu si na to. Tak, a teď se bojte, vy špekulanti jedni. Myslím, že bych měl utíct. No nic, přepneme si, hele, vezmeme si tady odstřelovačku. Proč ne, že jo? Tak! Tak. Výborně. Target building in sight. Tak. We've got the TV station locked down and surrounded, sir. A jsme tady, kde potřebujeme být. Potřebujeme jít sem do těchto dveří. Takže Vasquez, Kuhn a Edie, McLeod a Gaines. OK. Go. Pane bože. Hop. OK, tak. Tak, tady se schováme rychle. Okidoki. Postupujeme, což je krásné.
Hele, tady místo tohohle si vezmem tu brokovničku, se mi sem bude hodit do těchto prostor. Nabít to. Výborně. A tudy teda musíme. Nebo ne? Ježiši. To bude sranda ještě tady. O můj bože. Granát. Další granát. Já jdu asi zpátky. Nejdu zpátky. Umřu. Juhuhu. To jsem si vždycky přál. Ne, musím se napít. Tak jdeme do nich. Tak. Jo. Granát. Já vím, ale já nevím nikdy, kam mám před ním zrát, takže ještě jednou. Nádhera. Tak. Další granát, tady se schováme. Tak. Oh. Granát, přeskoč. Tady se schovám. Tak. O, pane bože. Kriste, ježiš. Tady granátu. Tady to jenom lítá. Normálně dostal raketometem. A přežil jsem to. Kriste bože. Umři. No. Ne. To je kruté od této hry. To je velmi kruté, no nevadí, budeme postupovat tudy. Ne. Kriste. Ježíši na kříži. Nádherná práce. Ježíši, tolik granátu. Pane bože! Nebyl úplně nejlepší nápad to rašnout. No to teda nebyl, to vůbec nebyl. Ne, teď chcípnu zase, já nechci chcípnout už. Tak, půjdu kem pizzem asi. Nejdřív si vypnu ty... Nahoře. Já si vlezu zpátky sem, to bude nejlepší a nejistější. Tady je vždycky možnost útěku, jo? Tak. OK. Granát, tady můžu jít sem. Bum.
Ha. Tak. To je sranda. Jo. Ah. Je tady jak švábu normálně, jak much. A oni se furt množí. Ah. Pane bože, umři. Já nevím, jak dlouho tady ještě budu takhle. Je tady fakt dost jako. A nejhorší je na tom, že prostě přicházejí furt další a další. Ježiš. OK, sem nepolezem. Pod přímou palbu, že jo? Uteč. Výborně. No je nahoře. Uteč tedy. Tak. Krása, nádhera, ale prostě mi se zdá, že jich tady furt jak mraků. Hrozně moc prostě. A ještě k tomu chodil ze všech stran prostě. Je. Dobrý, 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 dobrý. Tak. Nějakým způsobem je důležitý postupovat vpřed. Asi teda. Tak. OK, vyčistili jsme to, konečně. Krásná práce. Tady jsme svoji v rokovnici. OK, otevřené prostranství. Fuha, tak to byla přestřelka fakt za všechny peníze, no. Jako stává se, no. Čau, čau. Až odkud jste vy vyšli? Tady z prázdné komory? Jdeme nahoru. Dobrá, dobrá, dobrá. Bereme vorkovničku. A možná budeme dokonce snipit. Ale my si vezmeme RPGčko. Abych se posunul asi, abych tady úplně nezevlil. Tak, jdeme hore. Tak. Kde je můj T-Max? Tady. Nevím, kam chce žít. Sem asi, OK. Clear.
Tak. No a my jsme se dostali tam, kam jsme potřebovali a máme dokonce i splněno, myslím, všechno, co potřebujeme. Tak. Tu jdeme. OK, dámy a pánové, takže poslední tato mise byla fakt docela, nebo poslední přestřelka velká, tak ta byla fakt docela těžká a složitá. Ale to nám vůbec nevadí v ničem v tom, že dnešní díl je u konce. Já vám děkuji, že jste sledovali již třetí díl do této herní série. Doufám, že se vám opět líbil. Nezapomeňte hodit palec nahoru, video sdílet, komentovat, samozřejmě odebírat. A taky mě nezapomeňte sledovat na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru a také na Twitchi. Protože myslím, že někdy tam ten streameček bude. Mějte se moc krásně a u dalšího videa zase někdy. Ahoj!